co si pod tím máme představit? Tak Jasporem Fame je občanský družení, který tady vlastně zpočetka propaguje, teda nepropaguje jenom plážový volejbal, ale obecně plážový sporty. A teďka tady máme zrovna účastníky našeho klubu, kteří budou předvádět, teda škoda, že na písku, ale to se dneska nepovedlo. Nějaký krátký věci ohledně toho plážového volejbalu. Kde se zrodila ta myšlenka, že zrovna založit takové občanské sdružení s těmi plážovými sporty, přeci jenom v Kalifornii se, abych to pochopil, spíš než v České republice? Tak my jsme takový jako bláznivý lidi, my jsme si tady ten sport zamilovali před těch lety, to už je takový 12 let, kdy jsme začali nějak jako působit jako trenéři s mým brákou. A jelikož v Praze tady vám ten sport hodně funguje, tak se nám taky jako chtělo to spopulárnit i v jiných městech a Pardubice jsou město, které se nám opravdu líbí, takže tady jsme. Tak my jsme jednoznačně rádi, že jste i teď tady. Co dnes tady na ploše uvidíme, protože ještě prostor pohovídat si o vás, o plážovém volejbalu bude. Co jste si pro nás nachystali? Tak a připravili jsme si pár sázek, bude to možná nějaká řízená hra, kluci budou ukazovat různý úběry, které se v tom sportu dělají, já je zkusím popsat. Ty kluci, kteří jsou žlutým, tak to jsou naši reprezentanti, oni reprezentují Českou republiku, teďka zrovna mají dresy z mistrovství střední Evropy, jmenuji se Marcel Mysliveček a Ondra Polder. A kluci proti ním, co budou hrát, tak jsou uživatelé Pardubice. Tak uvidíme, jestli to bude vyrovnaný boj, nebo jestli to bude nějaký jednostranný, ale věřím, že to bude napínavý. Jestli mám dobré informace, tak Marcel Tondrou jsou aktuálně 7. pár v České republice. No, to je opravdu úplně to top. Co můžeme vidět, takže opravdu prezentace beach volejbalu v tom nejlepším, co bychom vidět mohli. Ty určitě během toho, co si budeme povídat, bych nám mohl nějakým způsobem trochu okomentovat to, co uvidíme, třeba když se povede nějaký speciální nebo úder, který nevidíme úplně pokaždé, na který už je trochu něco potřeba umět. Já chápu, že třeba v beach volejbalu se dostanou lidé, kteří hrají takový ten klasický šestkový, tuším se říká volejbal, že potom mají přeci jenom v létě, na plážích, na koupalištích to vyžití, ale už jsou takové případy, že se někdo začíná přímo od začátku právě s míčem. No, těch hráčů je stále víc a víc. Mně se pár hráčů už povedlo odstavit do reprezentace, tak doufám, že se to bude dařit dál. Je to zatím o tom, že těch trenérů a těch kurtů není tolik. Budu věřit to, že se nám bude dařit dál a že budeme mít jenom motivace být volejbalový, protože jakoby krásky z jiných sportů se mi moc nechce. Ale samozřejmě máme reprezentanty, zejména teďka v této době, že překvapilo, že to je volejbal. Na beach volejbalu přece jenom je velké lákadlo i pro takové ty pobídky, pro ty amatérské hráče. Hlavně pro ně to děláme. No, to je ten písek a tak mi napadá, teď už úplně ideální podmínky jsou. Za měsíc, za dva budou už vůbec, tak čekáte, znamená, že tady možná přijde červen, nebo jak? Tady jsou tady. My fungujeme v nakupovací hlavě, tady v Pardubicích ji stavíme na kusek TSV, to je kousek od Rosy, to nádraží, a budeme fungovat to ročně. Dá se to hrát celý rok teďka s tím, že ty větší země jsou na to takový sociální neutronový ponožky. Máme je tam na stánku, kdy se budete tím toto, jak to vypadá. A je to celoroční sport. Takže tam máme celý rok navržený písek, zkrátka kromě toho, že je trochu víc zima od noh, tak v podstatě se nic pro vás nemění. No, ona ta zima, když dobře zatopí, ani není. Ale samozřejmě, že je to hezčí hrát takhle pro sluníčka někde v plavkách, než to hrát dále, ale jelikož chceme hrát na nejvyšší úrovni a samozřejmě všichni, ale ten nanotest dispozit není důležitý, tak to je. Jak už jsme zmínili, tak teď můžeme těch žlutým dresem sledovat reprezentanty, ale jsem si úplně nadšeně kýval, když jsem zmínil ty hobíky, právě ty amatérské hráče, že právě na ně se hodně zaměřujete, tak jakým způsobem? No, snažíme se ten sport víc prezentovat a myslím si, že teďka je to i fakt, jak je to olympijský sport a makijakiky to na té olympiádě pěkně ukázali, že to je tak populární, mě to právě nejvíc baví s těma hobíkama, protože tam je vidět ta radost, ale kluci už musí hodně dřít, aby se někam dostali. A teď jsme viděli Šenesu, náhu za hlavu, výskok od Marcela Mysliveka, to je trošičku složitější věc. Aby se vyhnul bohu, tak se to musel nevokonat. Určitě, kdykoliv něco takhle zajímavého, mně to přijde většina z těch akcí, protože bych to nedokázal sám, takže když bude něco opravdu takového, co by stalo za připomenutí teď třeba nádherná smyč do hlavy. To byl takový blok od Ondry Koldera, je to krásná věc, když to ten člověk umí a dokáže vyskočit na kusí tak, aby to ten druhý vrátil. A teď jste viděli takovou snahu, ono se může hrát nohama, oni to všichni nevědějí. Aha. Kromě podání se může hrát vlastně celým tělem, takže i fotbalisti občas přijdu a
do toho kopou, po to je to větší sranda. A tak není to zkrátka nikoho potom jednodušší do toho kopa, protože tím má sama to třeba nezvládá. Tak za začátku může to trvalo, tak možná někdy jo, ale potom ne. Ale samozřejmě se stane, že i v tom vrcholovém skoku se zakrátí nějaký balon na tom nohu. No, teď jste viděli krásný úder, teď to přijmul drápem, drápě takový úder jednou čtvrtém, když se sedí na to jako prsty. A úderí se většinou se to zvládá, aby se ten balon vyvezl největší výšce. No, určitě to bude velká věda, ne taková ta naše hobíkovská pásaná, no. Předpokládám to Jarda s Martinem ukážou, to jsou zhrubáci, tak uvidíme, jestli se budeme blížit třeba tomuhle podání. Každopádně, ta příležitost u vás chci zahrát je, nebo musím být přímo členem? A právě, že je, můžete přijít vlastně kdykoliv, samozřejmě, že jsou lidi, kteří to hrají celoročně, ale když přijdou jednou za rok, tak je to v pohodě. Teďka v říjnu se postaví napukovačka, úplně nová, tak když budete chtít přijít, budeme samozřejmě rádi. A my si doufám, že mám tak hodně počkat. A pak si dajeme třeba i na limonádu, protože to bude taky patří. My se bavíme hodně tady na místních pánostech asi o dětech, zatím jsme mluvili spíše o takových těch dospělejších kategoriích, co děti. Tak jelikož jsme tady úplně rozjeli, začali jsme v červnu, tak se snažíme dělat nějaký nábor, samozřejmě, že na těch dětech to vždycky stojí. A hlavně kvůli nim to děláme. Ty hobíci jsou úplně to samý, jo, ale ty děti přece jenom to tak láká, že jo, aby ty děti sportovaly a tady na tom dvoře takový jako hodně dozvy dětí, které se někde jako nemůžou umístit, jo, protože to něco mezi skupinovým a individuálním sportem, takže to tady každý může najít svý. A jako, jak je to populární, tak to chcem rád právě stále víc dětí, je to podobně, jak když si zajdou na ten skate park, tak je to jako to hezky ambiciózní, se ukázat a je to styl života taky trošku. No. Kdyby někdo chtěl začít beach volleyball hrát, jakožto dítě, měl by už přijít nějakým třeba kamarádem, s kterým by chtěli hrát právě v té dvojici, nebo potom mu někoho zkrátka najdete a přidělí? Je to absolutně jedno. Když někdo přijde jako ve dvojici, tak je to sice fajn, ale většinou se ty dvojice mění. Ono vydrží lidí člověk, ten třeba 10 let, ono to není úplně jednoduchý, jo, takže se střídají. I tady kluci se sešli krásně, jo, Ondra Boldery z Manštouna a Marcel Vyskyřeček je za Bíčkova v rodu a prostě sešli se a ten tady padující. Je pravda, že i ti profesionálové se velmi často rozejdou, pár roků každý hraje s někým jiným a velmi často se teda potom zase vrací zpátky, protože no, dříve to zase fungovalo přeci jenom ještě lépe než s těmi novými partnery. Přesně tak. Teďka je to znát na těch vrcholových jako hráčích, kteří jsou jako Brazílie a Americe. Dokonce to naschvál učí, že ty starší hráči učí ty mladší a jdou s těma mladšíma, aby měli ty zkušenosti. To jsem taky líbí, protože se dělají hodně v Brazílii. Doufám, že u nás to takhle bude fungovat taky. Zatím, co jsem koukal na okruh, tak to většinou hrají starší a starší a mladší, a nevím, kvůli čemu to je, ale pak, že to změní. Určitě změna je taky život, takže si o sebe na chvíli odpočinou. Krásný blok, to potom teď povedá, promiň, že se tě zastavil. Vyskočil nahoru, jo, měl minimálně 60 centiáků pod nohama, ale doufám, že to bylo chvílo, protože ho sám trénu a posunul z jedné strany na druhou ruce, takže to byla taková jako přinesa, která je vidět fakt konkrétou výči. My vidíme, že se nám i počítá, alespoň provizorně skóre, protože tady asi nemohou hráči předvést úplně to, co třeba, když jsme tady měli naležený písek, tak by to byla ještě lepší podívaná, protože by mohli určitě skákat a další věci. Jasně. Doufám, že se přijdete kouknout s námi, jak si trénujeme, protože na tom písku ty rybičky a to skákání do toho písku, to k tomu patří, že jo, být trošku jako si řekl toho písku obalený, to kdyby tam nebylo, tak to není ono. Potom druhá věc, proč je plážový volejbal oblíbený, je ta jeho těžší podoba, to je jenom kupánského publika. Vím, že když běží olympiáda, tak přestože tam běží řada sportů, které člověk rád vyniká, tak na ten plážový volejbal se, řekněme si, ani hrají několikrát podívat nikoliv. Máš pravdu, dokonce to byl nejvíc sledovaný sport na olympiádě, takže to je jasný. Máme krásný holky, to si můžete kouknout tamhle, které se toho hráčí, ale nějaká ta potí. A ono, když přece jenom je to trošku ještě, když jsou v plavkách, ale neříkejte to, jo? Přeci jenom jsme tady zmínili pány, zmínili jsme děti, jak se na tom děvčaty, kolik tak vám chodí? Tak jeli tady v Praze, když to odnosilo, ale v Benešově a v Praze, tak tam je to tak, že to se možná bude víc líbí v papu, že je to tak 60-40, že 60% ženských a 40% kluků. A většinou ještě, když se jede třeba do Itálie na soustředění, tak tam možná je to jeden důvod, proč ty chlapy jezdí, no.
tak já věřím, že i Pardubany se otrkají a přijdou do vaší řad, aby se taky zahráli beach volleyball. Když se podíváme na ten kurt, na tu síť, co se týče rozměru a tak dále, jak moc se to liší od toho standardního volejbalu? Jasně, je to o trošku menší, je to 8x8, ten šestkový volejbal klasický, ten hraje na obmetrkač, pardon, delší hřiště. Nejíž taky je stejná, 43, což taky není úplně snadné na to vyskočit, tak, ale jako vidíte možná moji výšku, i z mojí výšku se to dá hrát. Dokonce my tři republiky, který trénují teda u nás klubu, tak měli 1,70 m, to bude 1,78 m, nebo do 20 let my tři republiky to bude. Takže i malí hráči to můžou hrát, ale na té nejvyšší úrovni vidíte, že to má. Tak jak jsem si teďka bere tím bagrem ten balón a přebíhá se, když já teďka bude určitě hrát tvrdě do diagonály, samozřejmě, jinak to jinak nezvíš, tak jsou trošku vyšší. Já vždycky jsem si říkal, jaká je šance, když někdo to už má nahráno na tu smyč a proti němu pochopitelně někdo většinou číhá, zacítí na ten blok, jaká je ta šance, že mu ten blok povede? Ale je to opravdu tak, že když zablokuješ dvakrát za ten zápas, to stačí. Jo. A teďka jste viděli dvojblok, to jste možná viděli jenom jednou, protože to se normálně spíše jako moc nevidí. To je taky jednou za 10 let a jednou jsem to na světovém turnaji teda viděl, jo, ale to bylo v momentě, kdy nestihnul vstoupit hráč od sítě. Ale ten blok, je to strašně důležitá pozice, jo? Protože ten blokář, i když nezablokuje, tak třeba srovná to hřiště pro toho svýho partnera, takže zabere nějakou část, kdy ten hráč v tom poli pak má větší šanci časnout ten balon. Když se podíváme na to, co všechno je potřeba umět Takže tady ten zrovna Máca, který má ten delší rukáv, tak ten na sobě opravdu dře, je to se to hodně lidí právě nějakým posilováním, nějakou atletikou a životosprávou, je to hodně náročný. A to je zrovna zajímavý v tenhle sportu, že tady jen, když jsi jenom atlet, tak to nestačí, tady potřebuješ být psychicky hodně vybrávat. No, jsou to trošku šachy, to srovna v toho, že kam to zahrát, jak to zahrát. A někdo teda má, jak Máca, problémy s tím, že musí smečovat do toho balu a řezat to do tepla, jo? On jako je agresivní, ono někdy zahrát tak pěstě, kde je lepší i v tom vrcholném sportu. Martin nám ukázal krásnou smeč. No nebojí se toho vůbec černí, že byste nechali méně zahambit. Nebojí. My jsme už zmínili, že vám jde o to propagovat plážový volejbal nejenom jako sport, ale jako zábavu. A když se zaměříme na ten sport, nějaké třeba turnaje pořádáte, na které bychom se mohli třeba tady podívat nebo se i zúčastnit? Jsem z toho úplně nejvíc nadšený, to se nám daří tady v Pardubicích úplně nejvíc. A to krásná slepka. Technicky je možná jsem ho trošku zvládl tím, že jsem říkal, že jenom smečuje. Teďka vyskočil hodina sníd a sklepnul to dolů, tak aby to se vrátil. Tak těch turnajů je hodně. Povedlo se nám dokonce turnaj, na kterém bylo už 17 párů. A jsem zase měl obrovskou radost, krásná jsme v Pardubicích, že zájem a hlad na tady ten sport. Tamhle se zrovna přišli další výčaři, já jim jenom zamávám. Hanka Blondou, my jsme takový rodiny, takhle to funguje. No. Taky vidět, že děláte beach volejbal nejenom pro ten sport, ale i pro tu zábavu. Jsou i nějaké se akce mimo volejbalové, kde se scházíte? No nebude mě věřit, ale včera jedna byla. Tady jsme byli na Vočínou náměstí a bylo včera fajn a mě trošku bolí hlava. Mimo volejbalové akce. Jsme všichni dorazili a je vidět, že volejbalisté jsou naprosto 100% připravení. Samozřejmě, když se zaměříme na kluby na Marcela Kronžejem, tak přeci jenom to už je ne tak úplně jenom pro zábavu. Je to musí bavit, aby u toho vydrželi. Asi už, co se týče toho, jak už osobního, tak dalšího života, tomu musí hodně obětovat a věnovat. To je jasný. Ono to stojí hodně peněz, hodně úsilí. Právě proto se třeba sešli tady v Pardubicích. Protože tady mají jako teďka prvotřídní podmínky k tomu, aby se tím mohli dál zábavní hráči. Vlastně nic je moc nerozporuje k tomu, aby se to nestalo. Doufám, že příští rok udělají pár úspěchů.
Ty jsi zmínil posilovnu, životosprávu. Má to teda nepůl pátek. Jakým způsobem tu životosprávu sledovat, tak třeba proto asi předpokládám s vámi neřádili tady do ranní hodiny. No. Budu mít důležitý turnaj, světový okruh, pojedou někdy teda, to je listopadu, prosím si, takže teďka mají maličku pauzu a můžu si to trošku jako odreagovat. Ondra teda, ano, na to není prázdný, pokud životosprávu.